tomu objevu a přešlapu z roku 2015. Tuhle rekapitulaci dělám už několik let a je to čistě jenom shrnutí mých nejoblíbenějších produktů za tenhle rok. Minulý rok se myslím, že nezmiňovala přešlapy, zmiňovala jsem jenom objevy a spousta lidí se ptalo proč. Za prvý nechci asi úplně rekapitulovat rok pomocí negativity, mně to přijde zbytečný. A hlavně, proč bych si doma nechávala produkty, které už mi dávno nesedí. Takže tyhle produkty buď jsou v koši, protože se nedají vydezinfikovat a nejdou dát někomu dál, anebo dělají radost někomu jinému. Takže už je doma nemám a tím pádem vám je ani nemůžu ukázat. Musím říct, že když se na ty produkty dívám, tak vidím celý ten rok 2015, protože tyhle produkty jsem fakt používala hodně, nebudu mít na to nějaký speciální systém. Každopádně dole pod videem budou vždycky vypsané odkazy na to konkrétní objevovo přešlapový video, abyste si tu recenzi mohli poslechnout celou. Jako první teda mám tady Naked Smoky. Je to paletka, která mě asi nejvíc zaujala od Urban Decay letos. Fakt mě baví, já vím, že vypadá tmavě, ale já jsem si dneska nalíčená a mám několik tutoriálů, který podle mě dokazují, že to není jenom paletka v tmavých barvách. Nakedka má konečně hezký balení. Co by to bylo za shrnutí roku bez Urban Decay? Já mám pocit, že ani jeden rok Urban Decay paletka tomuhle videu nevyhla. Stíny, které mě letos ještě nadchly, ale které si bohužel nedají koupit u nás, jsou Colourpop stíny. Já mám doma tři, ale bohužel ty dva další nemůžu najít, protože jsem nějak blbá s tou depotovanou paletkou, kam jsem je dala a evidentně nevím, jak já dokážu ztratit stíny z paletky, ale tyhle stíny jsou něco mezi krémovými a pudrovými stínama, jsou neuvěřitelně měkký, neuvěřitelně pigmentovaný, jsou levný, bohužel si je koupíte jenom na internetu v Americe a strašně rychle ubejvají, ale i tak za 5 doláčů, pecka. Colourpop byl fakt objev letošního března, stejně jako Rimmel Brow This Way Kit. Tohle z toho mě fakt baví. Už myslím, že ve Svatých krále, kde se tenhle produkt taky objevil, jsem říkala, že v těch stínech není ani čárka, ale ten vosk je absolutně peckový. Vůbec se mi nechce věřit, že tohle je z drogérie. Což myslím, že vůbec stejnou větu jsem říkala v těch Svatých králech. Další letošní objev, nebo aspoň doufám, že to bylo za letošek, je tohle ten L'Oreal Brow Artist Plumper. Taky používám to každodenně a skvěle mi to drží obočí na místě. Prostě dělá to svoji práci, je to drogérie, je to levný a je to dobrý. Co víc bych o tom mohla říct. Řasenky tu mám dvě, bude o nich řasenkový video, který si hrozně žádáte, nebojte se, chystám ho, bude už brzo. A řasenky, které mě letos vzaly nejvíc, je Too Faced Better Than Sex a Urban Decay Perversion. Fakt jako konečně bych chtěla mít řasenku bez nějakého trošku sexuálního podtextu. Obě dvě jsou skvělý, vím, že nejsou drogérkový, ale zjišťuju poslední dobou, že drogérkový řasenky už mě dlouho žádný úplně. No, to muselo být letos. A L'Oreal False Lash Wings Intensa. Ty jsem měla asi dvě, ty jsou taky dobrý, ale to u sebe momentálně nemám. Talinky tady mám Urban Decay 24/7 Glide On Eye Pencil v odstínu Psychedelic Sister. Víte, že na očích miluju fialovou a tohle je přesně ten typ fialový, kterou miluju. Poslala jsem ji hodně v New Yorku, jenom jako linku, neobtiskávala se mi. To jsem letos objevila, tedy aspoň taky myslím, že to bylo letos. Já totiž jsem hledala nějakou věc a zjistila jsem, že už jim doma asi dva roky. A měla jsem pocit, že to je teprve rok. Kat Von D Tattoo Liner v odstínu Trooper. Už bych potřebovala nový linky, máme tady spíš jenom tak, jako abych mohla ukazovat, protože mám fakt ráda. A zatím jiný linky mě tolik neuspokojily, jako tyhle sty. Šlapím na paty styla, ale dostupností a cenou jsou si dost podobný, takže to asi úplně nepomůže. Mám problém drogerie najít linky, tak doufám, že za rok budu mluvit úplně jinak. Make-upy a korektory tady se budu asi hodně opakovat ze svých Svatých králů, ale letošek pro mě byl rok Urban Decay, Naked Skin řady. Jak ten make-up, kde už je fakt maličko, tak ten korektor, kde podle mě furt tuná, to nechápu, jako, že to neubývá. Tyhle ty dva, to jsou fakt jako Svatý grály a mám je hrozně ráda a určitě je nemám naposledy. A závisu za tím Urban Decay korektorem stojí tenhle ten Catrice Liquid Camouflage, který je navíc voděodolný, ale přijde mi, že je maličko jako
průhlednější, že nezakraje tolik, že takový jako vodovější, lehoulince. Tvářinky taky, a to už teď vytahuju asi v 7. videu za sebou. Too Faced, Love Flush, odstínu Baby Love. Ten odstín je fakt jako pěkný, asi nemám doma nic úplně podobného. A potom, a to zase trošku opakuju své svatý krále, tenhle rok byl docela úspěšný na takový ty fakt dobrý produkty. Urban Decay tvářinky. Nikde mi poradíte, protože někam jsem evidentně dala Urban Decay Score a nevím kde. Já jsem počívala tyhle dvě tvářinky a je tohle z té Rapture a Fetish, která je úplně... A měla jsem doma jenom Score a strašně jsem ji nosila furt, protože to byla jediná jako Urban Decay tvářinka, kterou jsem měla doma. A není. S ní nikde není. Ta kosmetika je víc bezpečí u někoho jiného než u mě. To není dobrý. Každopádně Urban Decay tvářinky, jo. Rozjasňovačema vás asi taky úplně nepotěším, protože obojí jsou to limitky. Jedna je Essence, ta vánoční limitka, a druhá je někdy z půlky léta, a to je limitka Nude Purism. V tom highlighteru už mám díru, tady v tom ještě ne, ale brzo se to stane, nebojte. Tenhle ten je jakože víc do růžova. Upřímně je víc umělá, já mám teďkon a není to rozhodně nic přirozenýho, než bych to na sebe teda nedávala tu, jo. Tenhle je maličko přirozenější, protože je jako víc dopleťová, ani ne do zlata, ale fakt dopleťová. No prostě je pěkný a není podle mě tak strašně umělej. Ve větší vrstvě jako je třeba ten Catrice. Tyhle dva produkty asi už úplně neseženete, ale spíš je to taková možná výzva pro vás třeba zkusit se mrknout právě na limitky těle z těch dvou značek. Co se rtu týče, tak rok 2015 byl rozhodně rokem tekutých rtěnek. Podle mě všichni jsme se naučili nějak milovat, já jsem se nejvíc zamilovala tyhle z těch Oderma. Mám doma i pár těch od Rimmelu a nejsou špatný, přijde mi, že jsou více či méně stejný. Asi mám spíš možná radši trošku ty dermakolí, ale v podstatě jsou stejný a záleží spíš na odstínu. A mě tohle to baví, protože to fakt vydrží celý den a i když na začátku možná lepí, tak přesně dáte tohle ten průhledný balzámek, otřete ho do kapesníčku a je to celou dobu OK a ta barva se fakt nehne. Jako já jsem tu červenou měla fakt 12 hodin, jedla jsem králíka se zelenýma s knedlíkama a tohle to tam furt zůstalo. A když potřebuju něco, o co se nemusím starat a chci, aby mě to podrželo, tak většinou sahám po tělen z těch. Tekutá rtěnka, která se těšila velký oblibě i u vás, hlavně třeba na fotkách a tak, je tohle ta Sephorácká Cream Lip Stain v odstínu 13. Tahle rtěnka se mi líbí, mám ji v jiný barvě. Myslím si, že není třeba tak pohodlná jako tyhle ty. Ale zrovna tenhle konkrétní odstín je pro mě tak unikátní, že... Ach... Myslím, že jsem je ukazovala i minulý rok, ale to si ukážu zase. Ale nebudu si opakovat, protože je to matná verze. Mluvím o Astor Soft Sensational Lip Color Butter. Jsou příjemný, jsou takový ty matné rtěnky do kabelky. Mně se líbí teda, musím říct hodně, tenhle ten tmavý odstín. Tím Astor jako docela překvapil a fakt mě potěšil, ale jestli úplně nevíte, jestli chcete začínat jako s výraznýma rtěnkama tak, tak doporučím tohle 23 Vivid Divine. Odstín, který jsem si zamilovala a zase většinou byl docela populární někde na fotkách, je After Dark od Urban Decay. Je to taková ta nafialovělá bobulková barva. Prostě je krásná. Je matná, je pohodlná, je hezká, vydrží. I když mám doma hodně takových těch ale malinových, ostruženových barviček, tak tahle v ozovkách jako sbírá nejvíc lajků, když to tak řeknu. Poslední tři rtěnky, kdyby nešlo poznat, že rtěnky miluju. Estée Lauder Neon Azalea. Mám to teď na rtech a myslím si, že nemusím říkat jako víc. A když k tomuhle dodám, že to vydrží, je to pohodlný, prostě tohle fakt jako potřebujete, tohle absolutní pecka. Abych potěšila i milovníky něčeho přirozenějšího, tak tady mám moje dvě oblíbené nahý barvy na rty. Jedno je ku podivu, tenhle ten Extraordinaire, myslím, že to měla být tekutá rtěnka, ale to prostě lesk na rty. A tohle je odstín 500 Molto Mauve, je to naprosto nádherná, rtová, hezká, přirozená barva. Nepoužívám moc lesky a tohle mám skoro furt v kabelce a často potom sahám. Stejně jako po Clarence Jolie Rouge v odstínu Rosy Nude, já už jsem tuhle rtěnku ukazovala několikrát. Mě nahrazuje takovou mojí starší Chanelku, která už se nevyrábí. Je to ten typ rtěnky, který neřešíte, nahodíte na rty a prostě vypadá ke všemu vždycky dobře, je příjemná. Není to žádná extrémní výdrž asi, ale to potom ani úplně nechce.
Dobrosti je skvělej každodenní kamarád. Určitě pro mě konec letošního roku byl o konturovacích tuškách, že jsem zjistila, že to nemusí být vždycky takový peklo, co jsem asi do té doby měla. A ukázala mi to jako první talenta Clarence Lip Pencil. Já mám odstín 2, Nude Beige. Neuvěřitelně měkká a příjemná. Vůbec nemáte pocit, že na sobě máte jako suchou konturku. Ale skvěle drží a perfektně ty připraví na jakoukoliv rtěnku. Hodně podobně to má i talenta Estée Lauder Double Wear v odstínu 17 Mauve, která je maličko tmavší a maličko víc taková růžová a nepřístupná. Mně se strašně líbí jenom s nějakým leskem na ní. Taky vydrží dobře a prostě zjistila jsem, že fakt konturky nemusí být takový peklo. O skincare bych asi mohla dělat samostatný video. Ukážu vám tady ale dvě věci, které jsem se letos asi nejvíc jako zamilovala. A to od dvou mých nejoblíbenějších skincare značek. První je Kiehl's, tohle z těch Hydro Bumping Retexturizing Serum Concentrate. Tamhle jsem mluvila asi miliardakrát a je to prostě takový hezký krém lomeno gel, který máte na obličej, máte pocit, že ta pleť není vysušená, že jako hezky naducená, přitom jí to lehce jako vyhladí a připraví na to, aby jste nedali make-up. Prostě ideální ranní sérum, po kterým už se najednou necítíte oteklý, ale jenom hezky jako vyžehlený, vyhlazený a ready na to dát make-up. Hodně podobnej tomu zatím je tenhle ten Clarence Daily Energizer Cream Gel. Každý rok zařazu nějaký produkt, který ještě úplně jako nemám potvrzený. Jo, zvlášť u skincare se zdělá blbě, protože to já ráda testuju fakt jako několik měsíců, ale prostě jako něco mi říká, že to bude objev, že to jako bude. A zatím tohle to absolutně miluji, používám to už přes měsíc, myslím, že měsíc a půl měsíc. A je to úplně stejný princip, jako jsem ukazovala u Kiehl'su. Ještě mám pocit, že jako oba dva ty krémy, jako to pleť lehce jako zmatněj, ale abych to shrnula, jestli hledáte dobrý ranní krém pro mladší pleť možná klidně i, tak jenom sáhněte po tom, co je vám milejší, nebo je levnější, nebo je dostupnější a tak dále, ale já mám teď totiž pocit, že bez jednoho nebo bez druhého nemůžu žít. Tak, já myslím, že tímhle jsem pokryla celý rok. Stříc produktům v roce 2016, já doufám, že tam nebude tolik přešlapů. Vy mi dalo schválně napište, jaký byly vaše největší objevy za rok 2015. No a to bude mě všechno, mějte se moc hezky a doufám, že se uvidíme v další videa. Ahoj! Ultra nádherný, protože prostě tenhle ty marblovaný stíny jsou vždycky pěkný, zvlášť když je tam spousta třpytek. A já mám ten stín dneska trošku na té lince vepředu.